já ani nevím, že to jde takhle přitáhnout. Ne. Ne, ale jako já tam hovno vidím dnes. Jo, já právě taky, no. Já jsem chtěl to sluníčko, jak jsem byla ráda, že vidím zelený flek na tom. Já taky se zaměřovala, jestli vůbec natáčím to, co chci, a nečím někam jinam. Je to docela dost pravděpodobný, že tam toho bude minimum. Mě to dvakrát vypadlo, nevím, proč najednou mi normálně jako spadnul telefon. No, mě prostě najednou napsal, že se přehrývá a vypal jsem to. Já nevím. Taky do nás. A přitom vedro není žádný, jakože. Ježíši Maria, už se zase zapíchli. To je měkký, podívej se, teď to je úplně, jak žereš popelu. To je horší, jak popel tohle. Když je to mokrý, jak se to maže. A když to pusne, tak to můžeš špatně těho bouchávat. Jaro, nenatáčíš to. Posouvej si to taky. Musíš jet s tím autem, víš, jako, a nejenom takhle držet. Se zasej trošku. Šumí po něm. Jsi zajímavý, jo. Kousem jsi jenom. Kousem malinký do záden. Čut. Dobrý. A myslíš zase zpátky? A teď víme, a ty musíš zase vzít. Jsem mohl. Já do tebe to možná mohl jezdit. Jo, ještě musí znova. Mě poříznu. Dobrý. Start! Dobře, už tebe chvilku jenom. Hodně ty logo mě vždycky zatrne. Dobrý. Voda. To jak to mě, tak jak se vytejká voda z toho. Harley, maminka je šikovná, ví. To je ale šikovná, tatínek z maminku, že šikovný, že Harley. No, hajej.
Já to tady nasraný zatloukat si zpátky, ty vole. Tak ty s tou modrou to vyjedeš, takhle. Že už to tady máš to. Tam strhnul. Je to o půl metru nižší kopec. To je více o půl metru. Já taky. Já jsem si myslela, že v téhle dětce zůstane.